Hradecká základní škola Masarykova je školou rodinného typu. Nachází se v klidné části Hradce Králové v Plotištích. Naše škola má v tomto školním roce 280 žáků na základní škole a 134 dětí v mateřské škole. Je takovou zajímavostí, že před 15 lety, kdy jsem se vlastně stala ředitelkou naší Masarykovy základní a mateřské školy, se tato škola měla rušit. V té době měla 141 žáků, dnes je nás jednou tolik, ve školce zrovna tak, takže pro nás je to velké potěšení a úspěch vlastně všech, co se staráme o vzdělávání našich dětí. Základní škola se zaměřuje nejen na sportovní výchovu, ale také na rozšířenou výuku angličtiny. Důraz klade i na výtvarné a rukodělné práce a také hudební výchovu. Takže jsme naprosto první ve volejbale. Máme titul Volejbalová škola, který jsme získali už před 10 lety. Každoročně obhajujeme titul, že jsme mistři krajského chlapeckého volejbalu. Kromě toho jsme také docela vyzbrojení po výtvarné stránce a rukodělné. Takže máme spoustu významných umístění ve výtvarných soutěžích. Kromě toho jsme hudební škola, takže máme tady výuku v několika hudebních kroužcích. Pan učitel, je to národkář, má kytaru, máme tady i hudební skupinu, máme tady basové kytary, klávesy. Při naší návštěvě ve škole vrcholily přípravy na plameňákové slavnosti. Jejíž součástí byla vernisáž výstavy, kdy se tělocvična školy proměnila v galerii pro 47 prostorových prací plameňáků, které vyráběly děti za pomocí pedagogů i rodinných příslušníků. Tak zadání té výtvarné soutěže, my jsme tam měli takové hlavní kritérium, což bylo vytvořit 3D dílo. Chtěli jsme sochu objekt. To byla taková první podmínka. A v podstatě jsme i dětem nabídli, z čeho můžou pracovat, takže tam zazněl textil, materiál, dřevo, ale potom, když si tady rozhlédnete, tak uvidíte, že třeba máme práce i z kovu, máme tady pečené dorty na téma plameňák, takže je tady vlastně široká škála technik i materiálu. My jsme vyráběli dva plameňáky ze dřeva a dávali si pusu a z těch krků vzniklo srdce. No tak to je nádherný. A proč vás to takhle hezky napadlo? Co bylo smyslem toho? Vyrobit dva plameňáky, které zdávají pusu. Vzniklo to na jaře, když jsme začali zdobit školu do jarního hábu, odložili jsme zimu a řekli jsme si, že rozpíváme školu ptáčkama a pustili jsme se do plameňáku. A napadlo nás postupně, že bychom mohli podpořit zoologickou zahradu, chov plameňáků. A protože jezdíme rádi, i celá škola, jezdíme do zoologické zahrady, tak jsme se pustili a domluvili jsme se o adopci. A podařilo se nám to, zapojili jsme do toho celou školu, celý učitelský sbor, žáky, i mateřská škola se přidala, takže v současné době máme adoptovaného plameňáka, jsme jeho rodiči a 1. června se jedeme za ním na návštěvu. Nádherná plameňáková díla teď vyzdobí celou budovu školy. Do dalších měsíců chce škola pokračovat i v rozvoji mezigeneračního učení, které podporuje. S hradeckými seniory škola dlouhodobě spolupracuje. Například jezdí na výlety, společně uklízí město, nebo děti z vyšších ročníků připravují pro seniory nejrůznější akce. Tou poslední, kterou děti připravili, byla například prezentace na téma, co je to štěstí.